Tady je protokol o prohlídce a výpovědi těch dvou. Mm-hmm. Našli jste něco zajímavého? No, nic tak zvláštního. Aha. Ta jeho ženská tvrdila, že se vrátil domů tak v 18 hodin. A co ta jejich bytná? No, bytná uvedla, že Gruzděva od rána neviděla. Aha. A že večer bylo u nich na verandě ticho. Tak. Zahlídla ho ráno. To jí říkal, že spěchá na autobus a pak už ho neviděla. To znamená, že nebyl doma. Jo. Ale ta druhá... Nebuď pořád tak naivní, Šarapove, která ženská neposkytne chlapovi alibi. Našli jste při té prohlídce vůbec něco? No. Na, tu máš. Tohle nechápu. Co prosím tě nechápeš? No, že tak kultivovaný člověk, inteligentní, a k tomu lékař mohl zavraždit svoji ženu, i když s ní nežije. Kvůli čemu, aby se mohl nastěhovat do jejího bytu? Když to neudělal ze žádlivosti, no tak je v tom ten kvartír. Víš co, Váňo, skoč se podívat vedle, jestli už ten spisovatel něco napsal.